Tak ahoj, já jsem Vinkýř a vítám vás u dalšího nového týdenního week vlogu. Máme teď momentálně pondělí dopoledne a půl na jedenácté. Teďka momentálně teda přemýšlím a už nad tím víceméně dumám celý vlastně i minulý týden. A to, že vlastně přemýšlím, o čem vlastně nebo co bych mohl tak natočit na Vánoce, protože jak víte, každým rokem natáčím vánoční videa každý den. A tak přemýšlím, co bych tak mohl natočit. No a zatím to teda nechci nějak prozrazovat, tak myslím si, že nevypadá to úplně špatně. Už mám něco vymyšleného. A můžu teda vám i trošku prozradit, že konečně natočím zase to, co se natáče před dvoma rokama na Vánoce. A měl to velký ohlas, takže jsem si řekl, že to natočím znova. A hned potom natočím velice speciální video, protože toto video jsem chtěl už nějakou dobu natočit. A samozřejmě bude trošku finančně nákladnější, ale myslím si, že to bude stát opravdu za to a že se fakt máte na co těšit, protože tyto vlastně vánoční videa budou vážně asi jeden z těch nejlepších, takže jako fakt se máte na co těšit. No, ještě mám teda nějaký volný termíny, takže ještě něco vymyslím a uvidíme. Jinak co se týče tohoto týdne, tak tento týden asi nemám úplně nic v plánu, možná v sobotu a v nedělu, kdy mám v plánu něco natáčet, takže uvidíme, jak to celé ještě dopadne a samozřejmě další týden, když to teda všechno vyjde, tak máme v plánu jít vlastně natáčet nějaká videa s Ondrou, takže také se máte na to těšit, ale to uvidíte až v dalším týdenním vlogu. Aby zase to nebylo takhle dlouhé na začátek, já teda ještě se půjdu trošku vykoupat, takže mám odpolední, tak ať se vykoupu. No a ještě zkusím něco popřemýšlet, co bych tak mohl na ty Vánoce dát, protože už mi toho moc nenapadá. Ale podívám se na nějakou vlastně historii, co jsem natáčel předtím, co třeba bylo úspěšné, tak se třeba zase tam vrátím k tomu a uvidíme. Tak už máme teda momentálně další den, máme úterý dopoledne, přesně 11:00, kde jsem teďka před chvíličkou, před pár minutama byl z postele a hned, co člověk stane z postele, tak se dozví docela smutnou a šokující zprávu, kterou mi vlastně Ondra napsal. A toho, že vlastně dneska ráno, no, nevím ještě kdy přesně napsal, ale prostě poslal fotku, že mu dneska zemřel jeden z kocourů. Protože já vím, že on má dva kocoury, oba dva bílé. Vlastně to Ondra je obrovský milovník zvířat a on prostě i bojuje prostě za to, aby tresty pro ty raní zvířat byly přísnější. Tak ho to samozřejmě hodně zasáhlo. A zrovna mu zemřel ten jeden z kocourů, konkrétně Nikolas, dneska ráno. Takže už jsem mu samozřejmě napsal, ale bych i v tomto videu mu chtěl samozřejmě popřát upřímnou soustrast. A je to samozřejmě škoda, když člověku zemře milované zvíře, které má prostě rád, které má už od malička. A je to fakt strašný, protože sami víme. A taky máme samozřejmě kočku, nebo máma má kočku a ti teďka vlastně bude v květnu 2 roky. Takže ještě taková celkem mladá, ale jako také bych určitě nepřežil, kdyby také zemřela, takže to jen se takhle k tomu, abyste viděli, on to samozřejmě dal i na Instagram, takže tam to vlastně dal. Začneme se takhle k tomu, zatímco už máme teda úterý a pěkně se ten týden rozjíždí, tak tento týden chci určitě něco i natočit, protože chci, abych měl aspoň nějakou zásobu videí. A zítra by mělo být video z opuštěné nemocnice, které jsem tam samozřejmě ještě na tu YouTube nedal. Takže bych se měl víceméně trošku pohnout, ať to tam stihnu dát, nevím teda jestli to stihnu, ale pokusím se to stihnout. A abyste se na to mohli zítra ve 20 hodin podívat. No, takže to asi takhle k tomu, já se půjdu trošku převlíct. A dám si něco na jídlo, dám si jak se říká oběd, no spíš povařím si oběd. No a potom vlastně pojedu na autobus, takže se tím takhle, no a uvidíme dneska večer. Tak už máme teďka momentálně další den a začala nám celkem docela dobrá středa. Ledne, něco po 12. hodině, no na 4. čtvrt na 1. A co se týče, tak teďka momentálně ještě musím skočit do obchodu, potřebuji si koupit nějaký pečivo, ať se aspoň trošku naobědvám a najím. Pomalinko nám končí týden, což je také samozřejmě dobrá zpráva, protože
Pokud to všechno vyjde teďka v sobotu či v neděli, bych chtěl něco natáčet, ale vidíme, jak to vyjde časově. Ono finančně vidět problém nebyl, ale hlavně ten čas. Jděte tak. A zatímco teda dneska jsem chtěl vybrat všechno video, tak bohužel vyjde až další týden, protože teďka fakt práci a ještě k tomu odpolední, takže absolutně vůbec nestíhám. Navíc, jak říkám, to je pomalý internet, takže to tady nahrát nemůžu. A není prostě nikde jinde, kde bych to nahrál. Tak to vyjde příští týden, další týden je ve středu, vyjde ten Urbex. Protože si samozřejmě teď chci trošku zřídit silnější internet. Takže nové video vyjde teďka po neděli, abyste o tom věděli a byli samozřejmě to informovaní. No, takže to je takhle k tomu. Já si zkuším do toho obchodu, ať to stihnu. Protože za půl hodiny musím na autobus, tak potřebuji ještě před tu dobu být aspoň trošku najezený. Tu máme teďka momentálně teda večer, no na chviličku půlnoc. A teď jsem na chviličku tak trošku povečer, jsem si namazal jenom chleba, protože jako se mi absolutně jako nechce něco dělat složitějšího, takže tak. Jinak teda máme středu, končí teda středa, ještě čtvrtek, pátek a pak je víkend před náma. A samozřejmě určitě chci něco v plánu natočit, ale uvidíme, jak to ještě vyjde, protože zatímco dneska ta video nevyšlo, protože dneska fakt jsem to měl hodně a nebyl ani čas pořádně to vydat. A navíc mám tady slabý internet, takže jsem to nemohl nahrát, takže to video vyjde pondělí ve středu a rovnou bych tam de facto nahrál ještě i druhý díl, který teda samozřejmě vyjde až pak ten další, protože já chodím právě prádlo do města, že chodím do prádelny a tam je hodně rychlý internet, takže to nahrávám zatím aspoň tam ty videa. Takže tím pádem tam bych možná jel tuto sobotu. No, musím, příští ten nemůžu sobotu, když to má být po neděli. Takže tuto sobotu bych tam šel do ty prádelny a rovnou bych tam nahrál i videa. Takže bych aspoň tak měl to konečně už tady na YouTube, nemusel bych se stresovat. No a potom bych ještě teda natočil nějaké další videa a uvidíme, kolik se mi toho podaří natočit, chci toho nejvíc natočit. A zatímco ještě teď, příští měsíc, možná, no teďka ještě, ale příští měsíc budu natáčet videa na Vánoce, tak budu mít fakt jako totálně náročný týden, protože fakt já budu natáčet každý den. Někdy možná natočím dvě videa za den. Pokusím se aspoň ten jednu video za den natočit, protože fakt od 22. až do 1. ledna prostě budu vycházet každý den videa, od pondělí do neděle furt. Takže abych měl aspoň to všechno natočený a také zároveň musím mít i vymyšlený, co budu natáčet. Takže to bude docela masakr. Už ale nějaké věci mám na plánu, naplánovaný, co chci natáčet, takže se máte fakt na co těšit. A opět chci obnovit nebo takhle natočit jednu sérii, kterou jsem natáčel před 2 rokama. Tak doufám, že se mi to podaří a že to bude fajn. Já jdu teďka se lehnout, jdu spát. No a zítra teda uvidíme, jak co dál. Máme momentálně další den, tím je už čtvrtek dopoledne, no za 10 minut 12. Já už jsem teda vzhůru asi takovou hodinku a teďka momentálně jdu do práce. Jsem si řekl, že se taky trošku projdu, tak dneska půjdu pěši do práce, tím musím být odpoledne, ale k večeru, tak půjdu autobusem, půjdu rozhodně pěšky. Jdeme se takhle k tomu, samozřejmě, co se týče videa, tak to uvidíte ve středu, jak jsem říkal, a pak ten další týden uvidíte druhý díl z té nemocnice z Polska, což zatím vypadá, že budou úplně poslední společná videa, která jsme vlastně natočili společně s Patrikem a s Ondrou, protože nevěřím úplně tomu do budoucna, že bychom ještě společně něco natočili, i když člověk nikdy u Patrika neví, ale myslím si, že asi už další videa vycházet nebudou, tak abyste tak nějak věděli, kdyby náhodou byla nějaká dlouhodobější pauza, tak prostě jsme se takhle nějak dohodli, uvidíme, jak to případně ještě celé dopadne. No, takže to asi takhle k tomu, já vyrazím na cestu, protože mi čeká asi tak hodina a tři čtvrtě cesty, na hodina půl, tak vyrazím. A no, ještě když tak budu v případě cesty i se vám ozývat. Čas posunul, máme o 12:30 odpoledne a já už jsem teď na cestě a to vám to poprchává, ale
zatím se to ještě dá. Ještě mi čeká necelá hodinka pěšky, takže mi zbývá ještě necelá hodinka cesty a mohl bych tam nějak být. Tak, nevím, člověk se aspoň trošku rád projde, takže tak. No a je teda fajn, že aspoň končím komuniku týden. Tak se strašně těším na víkend, protože mám to hodně v plánu. Tak doufám, že to všechno vyjde. Takže máme momentálně další den, tím je teda pátek a máme 2:30 ráno. Ahoj, ještě jsem teda vzhůru, protože ještě jsem tady něco dělal, ještě něco dodělával a teďka jsem ještě volal s mámou, že se to trošku protáhlo do 2:30 ráno. Teďka máme tady můžu tu spát a vstávám v 9 hodin, protože musím jet trošku dřív do Olomouce, protože tam přijede máma, takže mi tam něco přiveze. Takže si to budu vyzvednout, no a rovnou teda půjdu do práce. No, takže to je takhle k tomu. Jinak, zítra je teda sobota a zítra mám v plánu něco i natáčet, takže doufám, že to všechno vyjde. A rozhodně mám v plánu točit jednu zajímavou budovu, která by mě zachovala, ale ještě ne úplně přesně, takže to doufám, že to vyjde, hlavně po čase by vyšlo. A pokud to vyjde, tak bude to vážně, bude to prostě nářez a bude to fakt úžasný video. Já jdu teďka momentálně spát, musím lehnout. No a ozvu se až ráno. No, tak už máme teda ráno, jsem se spučil. Máme 9:30. No, tak máme tady světlo. A zora se zbudil, jako začalo pršet, takže jako docela, dneska docela dobrý. Zítra mám nějaké plány, tak doufám, že zítra bude hezky, ale kdo ví, třeba jo, a třeba taky ne. No, takže to asi tak. Jinak za hodinu mi jede autobus do Olomouce, takže se trošku nachystám, převleču, ještě se nasnídám. No a pomalinku vyrazím, nechci to samozřejmě zase čekat nějakou dobu v tom dešti, takže samozřejmě vyjdu nějak ve 10:45, takže by to jde 10:30 něco, 35 myslím, takže vyjdu s 15 minutovým předtihem. A tak, samozřejmě chci potom ještě nahrát to video z ty nemocnice zachovaly. Já už ho mám samozřejmě sestříhaný, mám ho už uložený v telefonu. Ještě tady nebo hotovou miniaturu, takže to bych se také měl do toho vrhnout. Ale nebojte, teďka po neděli ve středu to video už 100% vyjde. Takže se máte fakt na co těšit a ten další týden bude další video. Buď se zachovaly nemocnice, a nebo mezi ty dvě videa dám ještě jiné video. A ještě uvidíme, jak to celé vymyslím, ale samozřejmě určitě chci ještě tento rok několik videí natočit, ať do konce tohoto roku mám prostě vystaráno. Tak už máme teďka momentálně odpoledne 1 hodinu a jsem teďka momentálně v Olomouci. Tak se to nakonec teda tak nějak dneska vyřešilo všechno v pohodě. Takže teď už teda jdu do práce, opět to víceméně cestu, kterou jsem kdysi chodíval. No, mám dneska docela pěkný počasí, tak to je paráda. Hlavně aby tak bylo zítra. Tak zítra mám nejspíš v plánu jet natáčet, takže pokusím se pro vás to natočit, co nejvíc to půjde. A musím teda taky říct jednu docela nemilou věc, a to, že jsme vlastně měli s kamarádem v plánu jet natáčet vlastně přespávačku a další místa. Nakonec mi teďka napsal, že asi nakonec to nebude, protože přijal práci nebo nabídku práce v Německu a tam mu volno nedají jen tak, takže tím pádem budeme to muset nějak vymyslet jinak. A prostě počkat, až budu mít řidičák auto, no, což jako může třeba 30 dní, že? Takže jako úplně nevím, jak to vyjde. A s Patrikem jako úplně nevím, no, jestli něco natočíme. Takže jenom to jsem vám chtěl vědět, ať víte. Uvidíme, jak to celé včera dopadne a jak se to celé vyvrbí. Ale jako byla by to určitě škoda, no. No, samozřejmě, kdyby se náhodou něco změnilo, tak budu informovat. Většinou budu dávat věci na vlastně storyčka na Instagram, takže tam to většinou vidíte. Tak už máme krásný další den, tím je sobota a máme přesně 12 hodin, tady poledne. Já právě jedu do Olomouce, nebo spíš jdu do sousedního městečka, odkud pojedu autobusem, protože si mi tady nechci čekat 30 minut. Takže jedu odtud, potom do Olomouce a dneska chci ještě něco nakoupit, trošku si zařídit ještě byt a asi možná skočím ještě někam na jídlo. No, uvidíme, jak to dopadne. Jinak dneska máme krásně, svítí sluníčko, fouká trošku studený vítr, ale to tak úplně nevadí. Takže se aspoň trošku projdu. No a co mám v plánu, tak jsem se chtěl natáčet, ale nakonec ještě mi do toho něco vlezlo, takže uvidíme, jak to vyjde. No a Patrik zatím se sliboval, že chce natáčet na Šumavu, tak nakonec zase napsal, nebo spíš dal do storyčka, že nepojede. Takže
bohužel to je těžký se s ním něco domlouvat a plánovat nějaký tripy, když se nedokáže dohodnout se svýma dalšíma kamarádama, takže to je taky ten důvod, proč asi jako úplně zatlačovat nebudem společně, protože to nemá smysl. A myslím si, že asi nejlepší, když si každý bude natáčet sám. My máme teďka momentálně teda večer, máme čtvrt na 11 hodin a dneska jsem teda dělal stream, který trval skoro 2,5 hodiny, takže jako dneska docela masakr. Také teda tam přišlo vás hodně fanoušků, opět přes 1000 lidí, takže vám chci všem moc poděkovat za i vaše komentáře, za vaši finanční podporu, kterou jste mi tam dali. Velmi si toho nesmírně vážím, samozřejmě i někdy zajímavé, řekněme i lehtivé dotazy, které tam také padaly. Všem chci moc poděkovat i dalším lidem, kteří jste tam přišli, bylo to vážně super, bylo to vážně fajn. A těším se opět na další stream, který vyjde teda v pátek, ne v sobotu, protože v sobotu příští týden máme s Ondrou v plánu natáčet Urbex. Takže myslím si, že zase aspoň ten příští týdenní vlog bude trošku něčím zajímavější, ale uvidíme. Takže to už je ode mě úplně všechno z dnešního streamu, doufám, že se vám to vylíbilo, doufám, že jste si z toho streamu aspoň něco, z tohoto týdenního vlogu něco odnesli. Pokud ano, tak aspoň zanechte like, pokud ne, tak dislike a rozhodně mě podpořte odběrem, kde je tohle tlačítko odebírat. Budu moc rád za případný follow na Instagram, pokud ještě nemáš, a nebo i finanční podporu, kde je dole tlačítko super díky, a nebo můžeš dát případně i kliknout tlačítko členství a můžeš se připojit k mému členství. Takže to už je ode mě úplně všechno, jinak veškeré odkazy máte v popisku i na můj druhý YouTube kanál, takže tam všechno najdete. To už je ode mě úplně všechno a těším se opět u dalšího videa. Ahoj.